Nyní máte možnost se s námi podívat, jak probíhají přípravy na letošní sezónu na koupališti. Krásné letní počasí v posledních dnech a stoupající teploty lákají mnohé z nás na koupaliště. Provozovatelé proto rozhodli, že koupaliště otevřou dříve, než bylo obvyklé v minulých letech. Ale než to vůbec bude možné, musí zaměstnanci obstarat všechny práce, které jsou zapotřebí. No, po dlouhé době jsme natírali skokanskou věž, ten 10-metrový můstek, měli jsme tady horolezce, který natírali celou tu věž, že to vypadá teď úplně jinak, než to bylo v předchozích letech. A asi největší novinku, a myslím si, že kterou určitě návštěvníci uvítají, tak jsme vytvořili ještě jednu pokladnu. Je to takový dřevodomek, pokladna číslo 2, kde tedy na ty chvíle toho největšího náporu, řeknu 3 hodin, kdy se vlastně valí lidi z práce a tak tam bude ještě k dispozici jedna pokladna, aby jsme trošku ulevili té frontě. Ať už přijedete na koupaliště na kole či autem, parkování by nemělo být problém. Máme hlídanou kolárnu, kterou jsme začali využívat nebo hlídat už v loňské sezóně, takže s tím budeme přetrvávat dále a budeme tam mít člověka, který bude hlídat kola. Je to trošičku obtížnější, protože se musí zapsat stav kola, zapsat si, jaký je to kolo a takhle, aby byla nějaká kontrola, aby nám tam někdo nedal kolo za 1000 korun a nechtěl potom po nás, že tam měl kolo za 10 000 a tak. Co se týká parkování, samozřejmě my neovlivníme to, že návštěvníci parkou tady v přilehlých ulicích kvůli tomu, aby si ušetřili těch 300 metrů, co mají tamhle louku velkou za koupalištěm, která je od města vždycky daná tím způsobem, takže tam vlastně ty auta parkovat můžou. Říkám, bohužel návštěvníkům to člověk jen tak nevysvětlí ukazatele na to, že to parkování na té louce máme, ale to, že budou parkovat v přilehlých ulicích, to prostě neovlivníme. O tom, že voda bude křišťálově čistá, nemusíte mít vůbec pochyby. Kvalita vody je pod neustálou přísnou kontrolou. O vodu se starají technici, samozřejmě ne technici jako takový, ty mají na starost kontrolu a průběh toho čištění. Starají se o to laboratoře, který vlastně odebírají vzorky a filtrace, jde to přes filtrace pískový filtry a nějaká chemie do toho samozřejmě. Každých 14 dní nám chodí na odběry vzorků hygiena a neschladá je nikdy žádný problém, takže voda je vždycky v perfektním stavu. Celý areál spravuje Kralupská sportovní, takže o veškeré úpravy travin a keřů se starají právě zaměstnanci koupaliště. Koupaliště už je skoro připravené, probíhají pouze finální úpravy, takže se 25. května v pátek můžete těšit na otevření. Plavci, kterým jde o to, aby měli možnost si pořádně zaplavat, také nebudou ochuzeni. Každé všední ráno od 6:15 máme ranní plavání pro plavce, takže myslím, že v červnu by to mělo být zdarma a 1. července se bude platit vstupný, ale celý červen bude bez zdarma. Kralupské koupaliště je přizpůsobeno i vozíčkářům. Pro Kralupské televizní zpravodajství Petra Helebrantová.